Podcasty Rise and Shine vychází z jejich tvorby. Snažíme se předávat nejdůležitější myšlenky z našich přednášek a rozhovorů. Podcasty jsou určené pro všechny ty, kteří se chtějí vzdělávat v tom, co je baví a zajímá. Ahoj, já jsem Lída, studuji na Pedagogické fakultě Univerzity Karlovy český jazyk a speciální pedagogiku. Kromě toho se zajímám také o psychologii a tvůrčí psaní. Poslechnu si za vás dlouhé rozhovory a přednášky Rise and Shine, vytáhnu z nich ty nejdůležitější informace a budu se snažit vám je předat spolu s přidáním svých vlastních tipů a poznatků. Ráda bych vás také pozvala, pokud máte rádi mé podcasty, abyste pod videem zanechali svůj e-mail a my vám budeme posílat upozornění vždy, když vyjde nový díl. Tak vám přijde e-mail, aby vám žádný neunikl a mohli jste se vzdělávat v osobním rozvoji. Dobrý den, vítejte již u 12. podcastu Rise and Shine. Tentokrát na téma prezentování a nervozity z mluvení k publiku od odborníka Ondřeje Staňka. Tak přeji příjemný poslech. Kdo je to Ondřej Staněk? Na vysoké škole se rozhodl naučit se sám sebe prezentovat. Chodil do řečnických klubů, do 2 let jeden z nich vedl a chtěl to posunout ještě dál. Nějaký biznis na sebe nenechal dlouho čekat. Jak prožil karanténu? V klidu doma s partnerkou. Příjemné doma. Stresující byl ovšem strach o blízké. Naučil se díky tomu točit videa, stříhat si svá vlastní videa a hromadu dalších věcí. Co se mu vybaví, když se řekne mysli, mluv a naslouchej? Přehnaný seberozvoj. Musíme na sobě pracovat, ale nesmíme ztrácet sami sebe. Musíme vše, co slyšíme, dělit skrze naše vlastní zkušenosti a vědět, jestli to pro nás je validní nebo to validní není. Stalo se mu někdy, že by ztrácel sám sebe? Ano, byl na cestě ke ztrátě sám sebe. Měl pocit, že musí být ve všem dokonalý. Pak se setkal s koučem Františkem Kuželou, který ho s tím naučil pracovat a hrozně mu to pomohlo. Co se s tím dá dělat? Neomlouvat se, nenechat na sobě nic znát, když se to stane, například v rámci prezentace. Publikum nikdy neví nic, co vy mu neřeknete. Nervozita. Je to o přípravě. Nervozita je naprosto normální a přirozená věc, které čelí úplně všichni. Neměli bychom se snažit zbavit nervozity. Je dobré se s ní naučit pracovat. Když vás čeká nějaká aktivita, u které víte, že ji zvládnete, připravíte se na ní nebo nepřipravíte? Pravděpodobně ne, pokud se té aktivity nebojíte. Proto bychom měli s tou nervozitou nakládat tak, aby nám pomohla se připravit. Nervozita není nepřítel, ale pomocník. Člověk by k tomu měl přistupovat s respektem a ne se to snažit udusit. Nervozita je jen skrytá energie v těle, kterou je třeba se naučit používat. To je vše. Někomu před prezentací pomáhá tančit, někdo si pár metrů popoběhne, každý se připravuje jinak. Jak Ondřej Staněk připravuje jednotlivce na prezentování? Musí se s nimi setkat, zjistit, co je jejich problém. Dost lidí si myslí, že je ten problém jiný, než doopravdy je. Například tvrdí, že se jim klepou ruce. On je nechá mluvit a klepou se jim nohy. Základem je analýza člověka a jeho potřeb. Používá k tomu virtuální realitu publika, kterému naslouchá 50/50. Člověk si uvědomí, že nemá právo na pozornost člověka, ale může pracovat na jejím získání. Jak si úspěšně sestavit plán prezentace podle Ondřeje Staňka? Za prvé, zanalyzovat publikum, co ti lidé chtějí slyšet, co o nich vím, jaké jsou jejich problémy a co mají rádi, jaké jsou postavy toho příběhu. Za druhé, co já chci říct. Ale trvá to dlouho zanalyzovat a udělat dobrou prezentaci. Pokud chcete zatraceně dobrou prezentaci, nikdy to nebude za 5 minut hotové. Jak analyzovat neznámé publikum? Vždy můžu alespoň odhadovat vzhledem k tématu, kdo mě bude poslouchat.
Rice and Shine asi neposlouchají rybáři u rybníka, ale lidé, kteří chtějí pracovat na osobním rozvoji. Vždy vím alespoň trochu a na základě generalizace si mohu vytvořit kostru, co takovému člověku řeknu. Může se samozřejmě stát, že o něčem začnu hovořit, ale mé posluchače to nebaví. Tak to musím změnit. Nikdy není cílovka všichni. Velká veřejnost není. Vždy vás budou poslouchat pouze určití lidé. Jaký Ondřej Staněk zažil největší trapas při prezentaci? Stalo se mu to u klienta v Kolíně. Má pravidlo, pokud chcete přednášet, měli byste být na místě jako první. A tak přijel na místo o 45 minut dříve, vše nastavil, vyzkoušel všechny tušky, ale 5 minut před začátkem se mu na počítači ukázala modrá obrazovka smrti. Trvalo to asi 15 minut, než se počítač rozběhl a začalo se tedy později. Díky tomu si uvědomil, že jsou věci, které tak úplně zvládnuté nemá, protože ho to úplně rozhodilo. Člověk, když si myslí, že už něco zvládá, tak přijde nějaká zkouška, která ho opravdu prověří. Čím víc si potvrzujeme, vím, že nic nevím. Je lepší začít prezentaci slovy o sobě nebo o tématu. A proč? O tématu. Protože prezentující nikoho nezajímá. Zajímá publikum, jestliže mu může být nějak prospěšný. Musíte nejdřív zaujmout tématem a potom se můžete představit. Někdo se dokonce představuje až na závěr. Například, dobrý den, já jsem XY a tohle je budoucnost telekomunikací. Zněl závěr jedné perfektní prezentace. Začněte tím, co je zajímá. Přitáhněte, čím dáte důvod je poslouchat a pak nabrandujte prezentaci svým jménem a máte je. Je rozdíl prezentování jedince a firmy? Neměl by to být rozdíl. Prezentace je jen prodejní nástroj. Nikoho na začátku nezajímá informace o firmě. Prostě korporace jde prodávat. Oni chtějí vyřešit jejich problém. Proč se snažit zaujmout lidi, které to nezajímá? Vysoká škola, reálně je tam většina jen proto, aby si to odseděla. O zaujetí by měla být prezentace vždycky. Motto Ondřeje Staňka je no drill, no skill. V dnešní době si všichni domníváme, že jsme dobří a očekáváme všechno hned. Ale bez dřiny to nejde. Já vám děkuji za pozornost. Přeji vám, abyste se nebáli zaujmout své publikum a pamatujte, no drill, no skill. Krásný den.